myšlenky, uděláme krok zpět. Nechme to dnes prosím tak, kouř nad parketem jde níž. Řekli jsme pár věcí, který jsme si ani nechtěli říct. Vidím dům a vidím nás, vím, že ráno bude líp. Držím tě ve svých rukách o trochu pevněji než dřív. La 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 la. Projíždíme blok jako haly, netušili jsme to, že nás čeká tolik slávy. Je to všechno trochu záhy, ale temno už je za náma. Snažíme se dělat věci správně, kouření pod večerem tebe a trochu trávy. Na posteli fotky zprávy, na ruce je bandana. Prokletý básník